Čau přátelé, dneska si povíme 10 zajímavostí o jednom jediném kousku, o jednom jediném noži na světě, o Factory New StatTrak Crimson Web Classic Knife. Pokud náhodou nevíte, o co se jedná, můžete se podívat na jedno ze dvou videí, které už jsem o tomhle noži dělal, ale vůbec to nevadí, protože dneska se všechno dozvíte. Předtím, než začneme, hoďte odběr, snažím se hitnout 100 000 odběratelů, moc mi to pomůže. No a pojďme na to. Zajímavost číslo 1. Většina lidí si myslí, že ten nožík vzniknul třeba před měsícem, což ve skutečnosti není pravda. On reálně existuje zhruba dvakrát díl, než to si všichni myslí. Všichni jako datum jeho vzniku počítají to, kdy se zapsal do databáze CSGO Float, což není úplně přesný a dá se to dokázat už tak, že v době, kdy se tam zapsal, tak byl tradable, což znamená, že minimálně 2 týdny byl otevřený. Pravda je ale taková, že když jsem se bavil s majitelem, tak říkal, že ho má prostě už víc než měsíc, což v době tohoto natáčení je víc než 2 měsíce. Na to, že je jedinej na světě a víme o něm chviličku, tak je mnohem starší, než si myslíme. Zajímavost číslo 2, už jsem to zmínil, tenhle ten nožík otevřel hráč z Havířova, je to Čech, a otevřel ho ze svojí 3. bedny, přátelé. Takže investice kolik to může být, prostě kolem 200 korun a padne mu nůž za několik tisíc eur minimálně, takže jo. Krása, přeju mu to. On sám ze začátku vůbec nevěděl, co mu padlo, protože CSko zase tolik nehraje, ale naštěstí to poznal jeho kamarád a pochopili to a došlo jim to, nenechali se o to skemnout, takže super. Zajímavost číslo 3. Proč je teda tak zácnej? No protože je jenom jeden jedinej na světě. Crimson Web nože mají extrémně malou šanci na to, že vám padnou Factory New a šance na to, že vám padne StatTrak je ještě 10x menší. Classic Knife navíc padá jenom z jedné jediné bedny a to je CS20 bedna. No a za celou dobu, co se tyhle ty bedny otevírají, otevřelo se jich nějakých 80 milionů, prostě tenhle ten nožík ještě nepadnul. Až teprve teď. Je to ale zvláštní, protože Factory New Crimson Web Classic Knife je otevřených 37, ale z těch 37 je jenom jeden StatTrak. Takovej, což matematicky nevychází, mělo by jich být 3,7, že jo, pokud je to 10x menší šance. No ale jenom jeden. A vidíte moc malý vzorek, že pravděpodobnost není vždycky 100%, je to jenom pravděpodobnost. Zajímavost číslo 4. U Classic Knife je float trošku zavádějící, protože spousta lidí si myslí, že ty nože, které mají naopak horší float, což znamená, že jsou třeba Battlescarred, Velvorn nebo Field Tested, tak můžou vypadat paradoxně mnohem líp než Minimal Wear a Factory New, což znamená, že jemu padl sice ten nejlepší float, ale na Classic Knife to vlastně není úplně to nejlepší. A důvod je jednoduchý. Na Classic Knife, když máte horší float, tak se tam víc ukazuje takový ten vzorek na té čepeli, který byl na původním Classic Knife, takže vlastně víc klasik. Když máte Factory New, tak tam ten vzorek zmizí a spoustě lidem se tohle právě nelíbí. To je taky důvod, proč ku podivu u Classic Knife bývá jako u jediného nože Velvorn ta nejvyhledávanější vlastně kategorie opotřebení. Pátá zajímavost. Majitel tady tohoto nože tak se rozhodl uspořádat něco jako aukce, což ale není oficiálně aukce, proto ani nemá finální termín, kdy ta aukce končí, kde prostě se vybírají nabídky, bla, a podle toho měl zjistit jako jak kolik kdo je ochotný za tohleto zaplatit, aby ten nůž mohl bezpečně odprodat. Ta aukce probíhala na Twitteru Xpix, dám vám odkaz dolů do popisku, můžete se na to případně podívat. Nebo dám vám odkaz přímo na ten post, přímo na tu aukci, abyste se mohli podívat na to, jak to tam vypadá. Dokonce já jsem tam přihodil, že bylo to trošičku drama, ale tak co už. Zajímavost číslo 6, týkající se asi Crimson Web nožů obecně. Crimson Web nože jsou taky pattern based, což znamená, že ty černý pavučiny, který na nich máte, tak se mění podle toho, jaký číslo pattern dostanete. Na tomhleto noži je malinká pavučinka vepředu, ale hodně udržátka, a jedna je zezadu, která je doslova uprostřed. Když máte hezkou pavučinou přímo uprostřed toho nože na playside, což je ta strana, kterou vidíte nonstop, když si neprohlížíte nůž, tak to zvětšuje hodnotu. Tady tenhle ten nůž to nemá úplně nejlepší, a na druhou stranu to nemá ani špatný a má hezkou pavučinu vzadu, takže takový docela dost decent. Zajímavost 7. S prodejem tohoto nože a se sbíráním nabídek okamžitě začali pomáhat někteří československý tradeři a nebo třeba Joši, takže shoutout Joshimu, shoutout Gedimu z mýho Discordu, všechny tam najdete, připojte se na můj Discord, tam vám pomůžem, kdybyste chtěli cokoliv prodat, že pádně ti právě zajistili komunikaci, smajt tam tady tohleto nože, propojili ho s důležitými lidma a dávají mu instrukce, pomáhají mu s tím, aby to bylo všechno safe a aby z toho vytřískal co nejvíc peněz. Zajímavost číslo 8. Jak jste si asi všimli, já jsem tenhle nožík měl na chvíličku půjčený, ale nikdo to nevěděl. Jenom se prostě nejednou ten nůž objevil v mém inventáři. A právě československý tradeři a dokonce i ti světoví, protože se o to zajímali v té době buví kdo, a Onepixel Anomaly a tak. Onepixel dokonce řekl, že jsem ho skemnul. Právě si mysleli, že jsem skemnul toho týpečka a tenhle ten nožík. Protože to tak vypadalo, prostě objevil se u mě v inventáři. A dokonce se to řešilo prostě i na německém Twitteru mezi různýma skin
syn baronama, víš co, a takhle. To bylo docela vtipný, že si najednou celá Counter-Strikeová skin scéna myslela, že jsem ho okradl on už, což není pravda samozřejmě a už ho má zpátky v inventáři, kdybyste se ptali. Zajímavost 9 je ten, že to byl poslední neotevřený Crimson Webster Truck Factory nožík na světě. Poslední, jako svýho druhu. Všechny ostatní nože, M9, Karambit, kámo, Skeleton, Paracord, prostě nevím co, Ursus, všechny tyhle ty nože jsou Statrak Factory New Crimson Weby už otevřený, takže už je někdo má. Jediný, který doteď nebyl, byl tenhle ten Classic Knife a teď je jenom jeden jediný na světě. A zajímavost číslo 10 se k tomhle tomu pojí, existují sběratelé, kteří si samozřejmě mě i toho majitele, kteří jsme měli tenhle ten nožík v inventáři, začali přidávat a kteří mají zájem o tenhle ten nůž koupit. Tihleti lidi mají často plný inventáře těchhletěch Crimson Web nožů. Ukážu vám třeba tenhle ten jednoho katarského sběratele, ten má prostě snad úplně všechny nože. Sbírá ultraviolety, sbírá nighty a sbírá právě Crimson Weby. A kdyby někdo měl téměř celou tuhletu kolekci, tak mu tam stejně bude vždycky ten jeden jediný chybět, protože ho má klučena zavířovat v inventáři. Dejte like, jestli se vám video líbilo a mějte se hezky. Ahoj!